základní skupiny a jde se rovnou do čtvrtfinále a to by bylo, nebylo úplně dobré, kdyby začínali ve čtvrtfinále. Začína sa stretnutie medzi Kanadou a Českom. Počúvali ste Jiřího Tlustého, moje meno je Michal Maťašovský, srdečne vás vítam. Pastrňák vyčkával na útočnej modrej, červenka je pri puku, Pastrňák. Ešte sa musel obtočiť, červenka má puk Krankovisku, nie, to bol. Ubehla polovica tohto stretnutia a konečne sme boli svedkami momentu, ktorý nás prebudil. Červenka sa z otočky snažil zakončiť do odkrytej časti brány. Famózny zákrok si teraz pripísal Jordan Binnington. A vidíme, uvidíme druhou přestřelku kanadského týmu, který tu první přehrál velice dobře. Pripukuje Power. A je to gól! Kanada vedie 1-0. Kdo jiný než Cousins, který táhne celý kanadský tým svými góly a za to trefil. Tam nebylo určitě moc místa. A hraje v obrovské formě. Věří si do té střely. Tady si to natáhne lehce do středu. Ale Nick Paul udělal skvělou práci, ale viděli jsme, jak to lízlo ten růžek té branky a zapadlo to přesně na milimetr přesně, ale Nick Paul tam projel čtyřiny předtím, než... Kundrátek, Palát, Sedlák, ještě mu Kundrátek posuva puk, Nečas. Výborné pronesení, gól! Kubalík, 1-1! Ale kdo to udělal parádně? Martin Nečas, jak na to na sebe navázal ty hráče. Dneska byl v takovém zapomenutí. Ten na něj vystoupí, otevře to a Kubalík. Ten to zkoušel nádherně na ten podvyrážičkový beton. A tam chybělo trošku, aby to Lukáš dostal vyrazil na dojíždějícího. A Severson napred bránou, úplne voľné Omersra, Kanada okamžite odpovedá, 9 minút pred koncom riadnej hracej doby, vedie 2-1. Vedoucí gól, ale tady vidíme 4 hráče na mantinelu, úplne zbytečne. I za mňa je obrovská chyba, tady sú 3 hráči už teď, Lukáš Sedlák ešte dojížděl do rohu, propadnutí, rýchle koto už na střed, tam je... Smeš se sám a krásným blafákem do backendu posílá Kanadu do vedení 2-1. A dostali se do pěkné šance. Opět zachytený puk v útočnom pásme, ale síly už nestačili. Tiema teda Tavares, ktorému sa ponúka Hagel. Hagel dáva gól! 4 minúty 18 sekúnd pred koncom stretnutia, Kanadania vedú o 2 góly. Bude důležitý gól. Tady jsme si dávali přednost. Předtím teď Krejčík prohraje souboj s Jody Tavaresem a zase a čtvrtá lajna hýřela aktivitou, ale znovu sebrali mínusový bod. Nečas. Paček. Martin Nečas na Pastrňáka. Červenka. Špáček pálí gól! A tady sa to znova podíme. Roman Červenka jednoduše nahoru. Zacha před brankou. Nečas. Malý priestor na zakončenie. Mal pred sebou Zacha. Pastrňák Zacha bude prvý pri puku. Špaček, opäť Pastrňák. A Nečas. Červenka, gól! 3-3! Parádní akce. A Roman Červenka to nádherně trefuje, tam je malinko místo nad tím, po hlavu. Podívejte se na to malé okénko, které tam je. A Roman... Tento zápas sa skončí remízovým výsledkom. Kanada, Česko 3-3. Bayern má puk vo svojej moci. V tejto chvíli majú Kanadania na konte 18 bodov. Česká reprezentácia. Nečas. Nechal puk pod sebou, Cousins sa rúti do protiútoku aj s Perejkom. Ešte Cousins a jeho backhand, je to gól! Kanadania potvrdzujú víťazstvo v základnej skupine aj víťazstvo v tomto stretnutí. Javorové listy zdolali Česko po predĺžení pomere 4-3. A to přes mladíčkého Špačka neprojde, odrazí se ho zpátky na Cousinse. Tady podjede to Pastrňákovi o kejku a... Nádherný.